Mamma mia. Tu questa qua, non la vedo che c'è sta pure in commenta. Dove è Marco? Dove è io mi tolgo come cavolo. Io lei. Ale ten ani neznáš vědět. A pojď, ticho, teď to dobrý vtipek, co? Vidíme. Jo. Dělej. Skáčou kamarádovi, jo? Není brzo. Ty dostal jedničky, tak si to mi říkal? Ona není normální. A prvně po mně bude bejka? Tak to má být prostě. Ty jste se připravili na tu maturitu? Na co? Na všechno?